Sziasztok! Most a Euro Truck Simulator 2-vel fogunk játszani. Most el szeretnék indítani egy olyan 10 részes kis gameplay sorozatot. És hát még annyit szeretnék, hogy mivel elég bárhangom van, ezért a fuvar közben majd rádió fog menni, meg hát kamionozás közben nincs is nagyon miről beszélni. Ennyit akartam volna. Jó szórakozást! Evropy 2.
to famózně. Je to Lindsey Stirling v odpolední show Evropy 2, její song Shatter Me, což znamená, že jdeme soutěžit o 2 vstupenky na její pražský koncert. A jako třetí v našem éteru je kdo? Je Petr. Petře, nazdar. Ty už to víš. Čau, čau, nazdar. Nazdar, Petře. Petře, ty jsi se choval tak, jako kdyby si už Lindsey Stirling znal, její tvorbu. Znáš ji? Zná ji velmi dobře. A měl jsi s ní ještě, měl jsi s ní něco nebo ne? Hele, zatím ne. Zatím ne? Zatím ne, ale všechno se to změní 11. července, bych řekl. 11. srpna po pražském koncertě budeš mít možnost. No, to by byla paráda, veď. To bylo hele, něco. Vem si třeba housle sebou, víš co, aby se tě všimla v tom davu, protože jak by si udělal to, když představ si, jo, budeš prostě na Lindsey Stirling v davu, co by si udělal, aby si se odlišil, aby tě ta holka jako viděla v tom davu, jako no, třeba. No, to je zajímavý. Jo, jako co by si třeba udělal, co by tě tak jako napadalo? No, to je otázka, no. Veď? To není úplně jednoduchý, že jo? No, není, no. Kolik lidí tam bude. Ne, dobrý by bylo, kdyby si třeba budeš dál odpověděl to jedno. Budeš mít v ruce cvrčka s malýma úsličkama. A ona se toho na ty 20 metrů všimne. No. Tak to je citlivý kluk. Ten Petr, to je citlivý kluk, to já chci. No a když si všimne, tak mám úspěch, že? No právě, no právě, no. Hele Petře, 2 vstupenky na její pražský koncert do Žlutých lázní 11.7. včetně CDčka Lindsey Stirling Shatter Me. Máme ti to dát jen tak, bez soutěžní otázky? No, když budeš tak hodnej, tak určitě, jo. Máš to! Ty to máš! Pára, děkuju, děkuju. Ale všechno základní, co jsme ti mohli dát, jsme ti dali a teď to ostatní všechno už je jenom na tobě prostě, jak zaujmout. Přesně tak. Tak se s tím nějak poper, no. No. Něco vymyslím. Užij si koncert, Petře, a my ti blahopřejeme a pěkný zbytek středy. Nazdár. Díky moc, čau, čau. Ahoj. No a kdo má rád Lindsey Stirling a chtěl by si zasoutěžit o lístky a cerečko, i zítra je pochopitelně možnost. Tak poslouchejte. Evropu 2. Ibiza s Evropou 2 a Čedokem jede na maximum. Zveme tě na nekonečnou party. Pojedete na Ibizu! I letos vyráží tým Evropy 2 na Ibizu. Na Ibizu. A spoustu z vás vezmeme s tebou. Jedi sama na Ibizu! Yeah. Ibiza s Evropou 2. Pošli SMS-ku za 10 kaček ve tvaru Ibiza na 900110 a vyraž na nejlepší party ostrov na planetě. Jděte na Ibizu! Jděte na Ibiza za 10 kaček. To ti dá jedině Evropa 2 a Tesco Mobile. Všechno podstatný na webu Evropy 2. To není možné, to není možné. Já mám boty do roboty, to jsou boty mý. Koupil jsem je v Urban Storu, s cenama šli pěkně dolů. Já mám boty do roboty, ty jsou perfektní. Urban Store zlevňuje všechny boty a nejen ty do roboty o 30%. Letní kolekce Converse, Vans, Adidas, Merrell, Puma a další značky. Je tento týden zleva 30% a doprava zdarma. Více na www.urbanstore.cz. V nohách máš už 1000 mil. Ale taky už mám v nohách bolestivé křeče. Křeče v nohách? To já mývala i v noci. Ale v lékárně mi poradili Muskoaktiv Stop křečím a nyní běhám jako laňka. Doplněk stravy, zdrovit Muskoaktiv Stop křečím, odstraní bolestivé svalové křeče. Nenechte se ovládnout bolestí. Tako slaví 33. narozeniny a za každý rok vám věnuje procento slevu. Celkem tedy 33% a ještě k tomu na všechno. 33%. Škoda, že mu není 100. No, ani lát volno. Egyelőre, ha tetszett a videó, akkor egy feliratkozás, vagy egy tetsziket. Köszönöm a figyelmeteket. Na, hello!